Ahoj, tady Julka, vítám vás opět na kanále Buď safe online, kde jsme pro vás připravili takovou minisérii společně s tvůrci filmu V síti. Já vás tady zdravím opět Baru Chalupovou, Víta Klusaka. Dobrý ahoj. Den, ahoj. Pojďme se teďko pobavit o osvětové kampani, která bude nasedat film V síti. Co vlastně všechno obsahuje, kde sehnat informace, na koho cílí? Když už jsme byli ve střižně, tak nám bylo jasný, že bychom rádi prodloužili vliv toho filmu osvětovou kampaň, takže se to chystá už aspoň půl roku. Epicentrem té kampaně jsou webové stránky, které máme rozdělené na tři sekce, a sice pro rodiče, děti a pedagogy. Pro rodiče jsou to informace, co dělat, když do toho dítě spadne, nebo jakým způsobem tomu předcházet. Pro děti je to takové desatero, jak se chovat bezpečně na internetu. To desatero jsme vlastně natočili s našimi herečkami, protože ty mají blízko k našim divákům mladším. Pro ty pedagogy jsou to různé metodické materiály, pracovní listy, když učitelé prostě dorazí do toho kina s těmi dětmi, tak jaká témata s těmi dětmi rozebírat, i nějaké jakoby navržené hry, různé situace, jak by to dítě na to reagovalo a tak dál. A protože ti učitelé můžou někdy mít obavu z toho tématu, že je příliš prostě jako citlivé, intimní, tak jim tam přesně vysvětlujeme, jak to komunikovat. Vedle těchto webových stránek máme ještě leta, které budou dostávat na diskuzích děti, a potom jsme se spojili s takovým vkusným dětským časopisem. Udělali jsme komiks pro mladší děti, protože experti nám říkají, že děti by se měly učit pohybovat na sociálních sítích ideálně už v 9 letech, že tam se utvářejí ty návyky, ať už ty kladné i ty záporné. No ale hlavní bod je dětská verze toho filmu určená pro diváky 12 let. Verze se jmenuje V síti za školou, je hodinová a vlastně je méně explicitní a je doplněná vlastně takovými edukativními vstupy našich hereček. Nám přišlo skvělý, že tím, že to sami zažili, tak vlastně jsou schopní to zprostředkovat, tu svoji zkušenost těm dětem, takže vlastně po každé nějaké situaci, tak oni vysvětlují, co se stalo, jak tomu předcházet, a když už k tomu dojde, tak co dál dělat. Vlastně k těmto projekcím budou diskuze, které jsou vlastně velmi důležité. Buď tam přijdou experti, naše herečky, nebo my sami, a budeme vlastně s těmi dětmi se bavit o tom, co zrovna viděli. Takže film V síti bude v distribucích v českých kinách, pak bude nasledovat osvětová kampaň film V síti na školách, který... Za školou. V síti za školou, který bude si moci objednat škola v rámci nějakého promítání, ale zároveň ta dětská verze taky půjde do kin. A je to doporučeno pro rodiče a děti spolu, nebo jaký je ten názor? To jsme si mysleli, ano. Ale odborníci, pan sexolog profesor Weiss nám říkal, že si myslí, že by na to měli především vyrážet děti spíš jako v partách bez rodičů, že před rodiči se budou stydět. A my jsme měli takovou docela pozoruhodnou, zajímavou zkušební projekci pro asi 70 dětí mezi 11 a 14 lety. Byla to teda úplně skvělá projekce. Vlila nám úplně jako novou energii do žil, protože následovala dvouhodinová diskuze. My jsme se ptali těch dětí, ty děti se ptali nás. Byl to takový nový impuls. A ty děti nám skutečně potvrdili, že tohle by nechtěli vidět s rodičema, že by to chtěli vidět s učitelem nebo v partě. Takže to doporučení je, rodiče, vyražte na 100-minutovou verzi 15+, která se jmenuje V síti, tam pochopíte tu šíři toho fenoménu, uvidíte to jaksi se vším všudy, a děti, které jsou mladší 15 let, pošlete na V síti za školou. Ještě bych vás poprosila, abyste nám řekli, jak se jmenuje web, epicentrum informace k této osvětové kampani. Je to www.vsitifilm.cz, kde jsou materiály k filmu, trailery, různé rozhovory, materiály. Tak ve chvíli, kdy film vyrazí do kin, což je 27. února, tak se ty stránky překlopí ve stránky té osvětové kampaně. Ten filmový web se trochu upozadí a ten, kdo tam vstoupí, tak může za A si tam objednat ten film pro tu školu a za B si tam stáhnout všechny ty materiály, jak jsme o nich teďka mluvili.
A já vám ještě vřele doporučuji, abyste se podívali na náš online kurz, který jsme schválně připravili na našem webu Buď safe online, který navazuje na témata, které řeší film v síti. A pokud jste neviděli rozhovor s režiséry filmu, tak doporučujeme, podívejte se, tady nahoře najdete jak rozhovor, tak odkaz na playlist rozhovoru Jirky Krále s herečkami filmu v síti. Děkuji za dnešní rozhovor a ať se daří s kampaní a s filmem v síti. Taky děkuji. Děkujeme. Děkuji.